40 a zahajujeme závěrečné pokusy před skupinou. Takže máme před sebou cca poslední. Takže máme naloženo 240 na výročním se. Ještě nějaká výprava se zvímala. Takže nyní řešíte připravená 240 domácí závodník Valuda Matomáček. Jeho závodníčka prozvedla.
že pak měníme platný rozdíl 280 šanků. Takže 280 na tuto činku a připravená na skupinu a na ruši ze Sokola Pohořenice.